في دارك ميتك سلبتي يدبون على تشيستوتنا ودتي زاجي قد دوبي ابيدن سكتين جانيكي سي страшني شكارك обзважить днеска. Мам, хоть тем муха! Co je to ošklivo slyšlo? Zvířata jsou krásná, obzvlášť slepice. Tvář slepice dává smysl, ale tvář to druhý. Dávají tváře lidí nějaký smysl. Tyhle ohavné chloupky, tvé nose. No prosím, ale ten nos sám. Neuvěřitelný nos. Je tam jen takový jako severní pol. Než se podívám na lidský obličej, nenajdu v něm žádný smysl. Vejčitá koule, nahoře štětinatá, díry místo očí, dvě místo uší. Jedno místo úst. Zkus se šlo někdy podívat na lidský obličej. Nemá žádnou logiku. Ale s tebou se cítím bezpečně. Jako se slepice. Kdyby se zbavil těch zvláštních pocitů, by nemohla. Mohla bych tě nedrovat. Mohla bych tě česat. Hlad od všeho. Chodit tě na procházku. Mohl by si spát v mé posteli. A tak bychom byli šťastní až do konce svých dní. Nevezmeme se! Cože? To by nám přece nedovolili. Bůh by to dovolil. Tak Bůh, ale kde jenom jeden! No, o tom se na neštěstí pořád ještě vedou spory. Jenom jeden. Dobře, dobře, ale řekni mi které. Jeden pro tebe, druhý pro mě. Může to být jeden na ten. Za 4 roky budu plnoletá. A pak bychom se mohli uchýlit do hora a pěstovat tam husy, kachny, slepice, lasičky, kočky, psy, krokodýly, motýly. Co se stalo? Včera večer, pod sprchou, uklouzla jsem na míno.